Já jsem se vám vlastně přišel dneska k něčemu přiznat. Musím to ze sebe dostat. A je mi jasný, že až vám to řeknu, tak nesklidím potlesk. Očekávám bú. Ty drsnější třeba řeknou hambati. Ty nejdrsnější třeba ještě přidaj hajzle. Ale já to v sobě dusím už dlouho a myslím si, že tady je vhodná chvíle to říct. Já jsem si přečetl deník své dcery. Ale zase na svou obranu musím říct, že to bylo úplným nedopatřením. Stalo se to před 14 dny v neděli, kdy se ženě s dcerou podařilo najít moji novou skrýš peněz a odešli opět nakupovat. A já jsem tomu svým způsobem rád, protože aspoň si mě doma nemotají, když poklidím si v klidu, uvařím, napeču. A vlastně ve chvíli, kdy už jsem měl poklizeno, setřeno a načechrával jsem dceři polštář, aby se jí hezky spalo, tak spod toho polštáře právě vypadnul ten deníček. A co čert nechtěl, tak vlastně dopadl na zem, zlomil se ten dětský zámeček. A otevřelo se to na první stránce. Tak když už se to otevřelo, řeknu, nakouknu. No musím vám říct, že po 3 hodinách nakukování jsem byl docela překvapen, kolik toho má dcera za těch 16 let zvládla. Někdy jsem ani nerozuměl těm výrazům, co tam píše, k tomu jsem potřeboval internet. Ale zase, abych jí nekřivdil, našel jsem v tom deníku spoustu krásných věcí. Jo, kde jsem byl na tu svoji dceru hrdý a hlavně jsem si říkal, že ta má výchova padá na úrodnou půdu. Ano, byly tam i špatné věci a tam si teda budu muset promluvit se ženou o způsobu její výchovy. Jo? A, každopádně, abych se úplně očistil, proto jsem tady, věřím, že mě pomůžete a jelikož ctím soukromí mé dcery, přečteme si pouze něco. Třeba hnedka na té první stránce první věta. Dneska jsem se poprvé vášnivě líbala. Byl jsem z toho takový špatný, protože zvlášť pánové, který mají děti, mě pochopí, že i když už jí je 16, tak prostě pořád je to pro mě ta moje malá dcera. Byl jsem z toho takový špatný a pak jsem řekl, hele Karle, je jí 16, nedá se prostě nic dělat, musíš se s tím smířit. Akorát teda potím jsem si přečetl, že to psala před 6 lety, jo. Co? Nic s tím nenadělám, no. Ale pod tím bylo napsáno, už toho hajzla nechci nikdy vidět. Správně, dcero, takhle na ně, nepustit je k tělu. Jsem se jako byl takový silnej. Pak jsem to teda dočet, zjistil jsem, že píše o mně. Tak, tak jsem začal pochybovat, jestli mě má vůbec ta moje dcera ještě ráda, ale ráda mě má, to bylo někde tady uprostřed, tady, jo. Ten můj tatínek, to je ale vůl. Tatínek, jo, to je krásný slovíčko. Tam je prostě slyšet, že ta láska tam pořád ještě je. Ale co mě třeba mrzí je, že dceru trápí spoustu věcí a je škoda, že si je píše do deníčku a nepřijde třeba za náma, aby jsme jí to vysvětlili. To bylo vlastně už na konci. Kde je konec? Tady. A koukám, že tam ještě dopsala něco novýho. Tak to se očistíme za chviličku. Tady to je. Nádobí, nádobí, nádobí. Proč mám pořád mejt nádobí? Abyste se nezvláznili. Víš, Jerenko, dcero naše, já pracuji, máma pracuje, vyděláváme nějaký ten nuzný peníz a jediné, co po tobě chcem, abys nám prostě pomohla. A ta pomoc je v tom nádobí, tak to takhle ber, jestli mě teda slyšíš. A teď se teda pojďme kouknout, co dopsala, to mě docela zajímá. Tak, musím se začít zamykat před mým tátou. Dneska přišel po večeři a začal mě vykládat nějaký nesmysly o tom, proč mám mejt nádobí. A tady poslední věta. Vzkaz pro tatínka. Příště, až si budeš hrát u mě v pokojíčku na uklízení, nezapomeň si pod polštářem pilku na železo. Tak já si myslím, že jsem dostatečně
očistěn a děkuju, že jste mě takhle pomohli. Takže dobrý večer. Já jsem dcera. A našla jsem otcův deník. Šla jsem za mámou, kde můžou mít chlapi deník. Ta mi povídá, hele, chlapi jsou jednoduchý, podívej se pod trenky. Byl tam. Otevřela jsem deník. Aha, takže já jsem našla deník sport. Každopádně jsem se dočetla vážně zajímavé věci. Třeba Slávě vyhrála nad Spartou. Hurá, hurá, hurá! Jo, tati, já vím, že jsi z toho byl trochu na měko, ale jsi chlap, tak zkus trochu přitvrdit. A místo vyhrála, zkus napsat vyhrála. A nebo mě zaujal titulek. Jaromír Jágr bude brát v Rusku 7 milionů. Taky bych se chtěl takhle mít. A pak tam bylo něco jako... Ve středu jsem zase skóroval, splnil jsem rodinný povinnosti. Táta a sport. Tak s tím jsem se otočila na mamku jako... Cože to dělá za sport? Ta se jen tak zašklebila, jako že ten jeho sport zná. A že vůbec není tak dobrý, jak tam píše. Tak na to jsem jí řekla, že asi dobrý bude. Protože někdy, skoro i v sobotu. A to už se mamka nesmála. Děkuju. Naschledanou.